je skliněná. Tak jo, pojď. Dobře. Všechno v pořádku? V pohodě. Chráníte. 11 druhů. Blue byla svého druhu poslední. To nikdy nechytíte. Možná znáte někoho, kdo by mohl pomoct. Záchranná mise? Co by se mohlo zkazit? Ahoj, Blue. Znáš mě? Pojď se mnou. Tady nemůžeš zůstat. Stáhněte se a hned! Dokázal, že se raptoři dají ovládat. Víte, jakou cenu může mít vycvičený predátor? Chtějí je prodat. Blue, ne. Tu chtějí na něco jiného. Co je ta věc? To vytvořili. Je to ten nejnebezpečnější hor, jaký kdy chodil po zemi. Měli bychom to tu celé zavřít. Už v červnu. Ahoj. Myslíš na to samé, co já? Genetická síla byla vypuštěna. Nedokážeme je vrátit zpátky do klece. Blue! Kdybych se nevrátil. Pamatuj, že jsem sem šel kvůli tobě. Budu v pohodě. Ty tvorové tu byli před námi. A jestli si nedáme pozor, budou tu i po nás. Vítejte v jurském světě. Jurský svět, zánik říše. Kinech od 21. června.